Projekt na záchranu brouka páchníka spolufinancuje Evropská komise v rámci programu LIFE a České ministerstvo životního prostředí. Projekt začal minulý týden dvoudenní schůzkou partnerů a v pátek pak tiskovou konferencí. Dnes vám představíme velký projekt, na kterém bude spolupracovat spolek Arnika, Český svaz ochránců přírody, Studénka, Ostravská univerzita ve spolupráci ještě s Polskou fundací a ekorozvoju za podpory ministerstva životního prostředí. Do našich hlavních zadań v projekte. Jedním z našich úkolů v projektu je pomoc s předáváním našich zkušeností z podobného projektu, který proběhl u nás v Polsku. A dalším úkolem je připravit studijní a poznávací cestu pro specialisty z České republiky, abychom jim ukázali, jak vypadá aktivní ochrana páchníka hnědého u nás a předáme jim naše zkušenosti a poznatky. Páchník hnědý je zhruba 3 cm velký. Než se z larvy vylíhne brouk, trvá to 3 až 4 roky a je na seznamu silně ohrožených druhů. Páchník žije v dutinách starých stromů a vyskytuje se i v podří. V rámci mapování, které teda proběhlo už před pár lety, jsme jednak potvrdili, že ten páchník tady žije, protože do té doby se skoro nevědělo, jestli tady je, nebo se tak jako tušilo, ale nevědělo se, jak moc, kolik lokalit, kolik, jak velké populace. Takže bylo to potvrzeno a zároveň jsme zjistili, že Poodří je jednou vlastně z nejvýznamnějších lokalit páchníka nejen v Moravskoslezském kraji, ale určitě na Moravě, jedna ze dvou nejvýznamnějších a taky jedna z nejvýznamnějších vůbec v České republice. V rámci mapování bylo nalezeno 119 stromů v Poodří, které páchník obývá. Zvýšit jeho populaci má za úkol právě nastartovaný projekt. My jsme si brouka páchníka hnědého vybrali jako symbol celého našeho projektu, který je ale věnován vlastně celé krajině Poodří. No, on ten páchník není nějak atraktivní vzhledově a navíc je dost skrytě, takže samotného brouka asi stěží uvidíte. Ale co je pro nás důležité a pro krajinu Poodří zejména, že tam, kde se daří páchníkovi, tam se daří i jiným živočichům. A tam, kde žije páchník, tam ta krajina je nejen krásná, ale i zdravá a funkční. A zdravá a funkční nejen pro živočichy, ale i pro člověka samotného. V rámci projektu budou ořezány stovky starých vrb na hlavu a vysázeno zhruba 1500 nových vrb, dubů a hrušní. Ty izolované mikropopulace, které máme dneska, ty v podstatě jsou přežitkem z dávných dob, jsou extrémně izolované a jsou závislé na existenci dutin. Takže pokud by se neprovedly žádné zásahy, tak ty dutiny nebo ty stromy s těmi dutinami vlastně odumřou a páchník se nemá kam přestěhovat. Takže v rámci projektu bude snaha co nejdéle udržet tyhle stromy při životě a zároveň páchníkovi nabídnout další stromy, které v dohledném horizontu několika desítek let budou tvořit dutiny, do kterých se může přestěhovat. Chystáme celou řadu akcí právě pro lidi tady v Poodří, pro vlastníky pozemku, pro spolky, ale hlavně třeba pro rodiny s dětmi, pro žáky ze základních i ze středních škol. Takže budou výlety, různé exkurze komentované, chystáme i soutěže, chystáme výstavu i publikace. A myslíme si, že ten projekt by mohl být velmi zajímavý i pro odborníky. Všechny práce na projektu začnou už letos v říjnu a dokončeny budou do konce září roku 2023.